trimestru od října do prosince, cítíte tu zimu, ten podzimní chlad, ale z něj se dostanete. Budeme se zaměřovat na vytrvalost, budeme se zaměřovat na obratnost, budete plavat s packama a s klouzvema, což jste ještě nezažil. Na úvod budeme plavat trénink typu C, což je takový rozplavávací, rozjížděcí trénink. 3 dopoledne po sobě, úterý, středa, čtvrtek poplaveme trénink vytrvalostní, v němž budete mít dlouhý souvislý úsek, který poplavete nepřerušovaně. 3 dopoledne po sobě a první 3 odpoledne po sobě poplavete trénink, ve kterém vás budeme mořit delfínem. I ti, co žádného delfína neumíte, tak se budete delfínově snažit mítat. Budeme se snažit s vámi se všemi zapojovat to, co alespoň částečně funkční je. Budeme všichni usilovat o kopání, i když někteří z vás ani nekopnou, ale budeme předstírat, alespoň v myšlenkách něco takové, budeme rotovat, budeme kroutit a ti, co vůbec by ani náznakem nezakroutili, tak budeme osmičkovat, hladit a vychytávat. Ale všichni budeme usilovat o své možné maximum. Ve čtvrtek odpoledne si zapláme znovu trénink C, který bude přípravou na závod známý na celém světě, zvláště pak na Strakonicku. V pátek si zazávodíme a hle, nikdo se nepozastavuje nad tím, kam zmizel kult, kam zmizel můj starý přítel. Kam zmizel půl den volna, do pátečního odpoledne se schoval. Ani jste si na něj nevzpomněli a to je hezké. Chceme udělat ucelený blok, který nebude narušován takovými nesmysly, jako je volno. Uděláme krásný ucelený plavecký blok až do čtvrtka, do pátku a v pátek odpoledne budeme mít odpolední volno, připravíme vyhlášení závodů, předáme diplomy, medaile, maraton a pojedeme.